Čau guys, tady Píko a já vás vítám u dalšího videa. Máme před svou prodloužený víkend a tak jsem si řekl, proč toho nevyužít. Upřímně jako prvotní plán byl, že si stoupnu k cestě doslova z cedulí kamkoliv, ale pak jsem si řekl, že bych taky mohl mít docela štěstí a mohlo by mě to odvíst dost daleko. Prodloužený víkend sice je, ale furt si jako musím vrátit čas domů, takže jsem si řekl, že tenhle plán nechám na jindy a dneska prostě jen vyzkouším, jaký to je stopovat. Upřímně jsem jako nikdy v životě nestopoval, plánuje nějaký to Rakousko, takže uvidíme, jak mi to půjde. Jo, ještě uvidíme, jak mi to šlo. Každopádně jsem toho až tolik nenatočil a celkově k tomu mám ještě pár komentářů, takže občas tomu řeknu prostě ještě něco navíc, jako to dělám třeba právě teď. Každopádně do zdržování a pojďme na to. Just what is it that you want to do? Well, we want to be free. We want to be free to do what we want to do. And we want to get loaded and we want to have a good time. And that's what we're going to do. Well, wait, baby, let's go. We're going to have a good time. We're gonna have a party. Hoši, mám první stop v historii. Teď někdo zastavíme. Máma, jak si uží tady. No, cesta byla dlouhá, ale dojeli jsme. A pane bože, jestli existuje něco jako štěstí začátečníka, tak já ho prokazuju maximálně. Čekal jsem, že zhruba tak na 3 stopy bych se tam mohl dostat. No a za 20 minut mi zastavilo auto. Já cedula Linz, tak jakože prej mě tam bez problémů vezmou. Jenže pak mi ještě cestou k autu vypadla cedula Hallstatt a týpek se hned zeptal. Ty jedeš taky do Hallstattu? My totiž taky. Tak já úplně no ty vole. Oba to byli strašně skvělí lidi ještě v mým věku. A do toho jsme ještě byli nalazeni na podobný vlně, takže jako úplně paráda. Každopádně dorazili jsme tam mega brzo. Řekli jsme si, že se nebudeme rozdělovat a rovnou vyrazili na vyhlídku a celkově se tak nějak prohlídnout ten Hallstatt. Nádherný místo, co? Každopádně jsme tam takhle proflákali celý odpoledne, jsme na to nějak nechvátali, až se nám hezky pomalu setmělo a bylo na čase najít nějaký to místo, kde to zakempím přes noc. Měl jsem pár takových typů a zajímavých míst, na který jsem narazil cestou po Hallstattu, ale nakonec jsme se dohodli, že s nima přechrápu v Božence. A kdyby vás zajímalo, kdo nebo co je Boženka, tak je to tahle modrá fábka. Autě jsem spal naposledy jako malej, když jsme jezdili cestou do Chorvatska přes noc. A co si budem, pohodlný to fakt moc, nebo spíš vůbec, není. Ale minimálně tam nefoukalo a bylo relativně teplo. Sečteno podtrženo, pořád se sebou různě trhal, házel a převaloval se, ale ve finále jsem naspal krásný... 3 hoďky. Každopádně, teď se ještě na chvíli vrátím k té halštatské vyhlídce. Řeknu vám, že je to v celku dost populární místo, takže přes den je tam fakt brutálně moc lidí. A zkrátka to vypadá tak, že je tam obrovská řada, člověk si ji vystojí, pak se vyfotí na jakoby špičce té vyhlídky a jde zase pryč. To fakt není můj styl. Já si to místo prostě musím pořádně užít. No, tak jsem se hecnul a řekl si, že vstanu brzo ráno ještě pomalu za tmy. Byla brutální zima, jako musím říct. Abych sebral svoje 2 mega těžký bagly a vyrazil do toho nekonečného stoupání. Do hajzlu. Volejte hasiče. Hoří mi nohy. Zaseli včerejšek jsem měl jeden krajíček chleba se šunkou. Spal jsem asi tak 3 hodiny a teď snad s tou největší bagáží lezi do toho největšího kopce. Tak jsem čurák. A co mě na tom padá nejvíc? Že mi furt padají kalhoty. Nekecaj. Bože, díky. Přesně tak, zhruba po půlhodinovým výšlapu jsem konečně došel až nahoru. Akorát na východ slunce a bylo to mega. Hey,
Do hajzlu, jo. Tak za to stál každý krok. I'm flying, Jack. I'm flying. Upřímně, lidi, jdu se převlíct, takže jestli ty lidi, co samka chodí, chcou mít výhled čistě jenom na tu vyhlídku, tak by sem právě teďka chodit neměli. Tak, to by stačilo, myslím, že dál už není třeba koukat. Každopádně, být tam takhle po ránu sám při východu slunce s tou nádhernou scénérií kolem, to byla vážně pecka. No a pak už bylo na čase jenom sejít dolů a prohlínout si ještě halštát po ránu. Lidi, stálo to víc než za to, ale teď nás ještě čeká dlouhá tránská cesta dolů. No a teď se ještě musím nějak prostopovat domů, takže držte palce. I gotta hit the highway, are you going my way? She didn't say a name. Tak jsem zpátky, stará dobrá Třeboň. Brzo jsem mega brzo, zase jsem měl strašný štěstí, ale budoucí Píko vám k tomu ještě něco řekne. Tak to bysme měli, já vím, tohle nudného povídání už je dost, ale pořád je to něco, co bych vám strašně rád řekl a dodal. Tenhle můj adventure trval 2 dny, vlastně necelý 2 dny, protože na to stopování jsem měl vážně štěstí. No a zprvu byly v plánu 4. Ptáte se, čím to je? Hallstatt je nádherný místo, ale i přesto jsem byl po prvním dni brutálně zklamaný. Že jsem prostě nechtěl a asi ani neměl důvod pokračovat. Víte, já jsem ten typ člověka, co nikdy, fakt jako nikdy, nemývá očekávání. Ale nějakým způsobem jsem je na tenhle trip prostě měl a samozřejmě, že hrubě nevyšly. Nechci tady moc zacházet do detailů, o co přesně šlo, ale prostě to nevyšlo. Takže, jako jsem říkal, byl jsem z toho docela zklamaný a tak jsem to zabalil, no. Jediný pozitiva byly fakt jenom ty 2 borci, s kterýma jsem tam byl první den. A pak ještě to, že jsem se hecnul. Ráno vylezl na tu vyhlídku a měl celou tu nádhernou scenérii jenom sám pro sebe. Jinak jako Hallstatt, super místo. Jen prostě těma svýma představama jsem si ho vůbec neužil.